Jela jsem po dálnici a najednou se tam něco přistavovalo a bylo to prostě najednou 90, 60, 30. A já u té 90 jsem jenom dala nohu z plynu, abych jako dojížděla a najednou prostě už vidím, jak stojí, na mě mávají stop, zastavili a já do prčic. Tak jsem tam takhle jako se odstavila do toho pruhu, oni za mnou a řekli dobrý den, a řidička, papíre, bla, bla, bla. A najednou on, a jistě ví, jistě ví. A já, jsem. A on, počkejte. A najednou přišel druhý policajt a říká, ano, je to ona. A zase, počkejte. Odešel, přišel ten třetí a já, veru, je to tak, počkejte. My se dohovoríme, protože jela jste moc rychle a bylo by to 200 eur. A já, a berete i fakt, jako můžu na fakturu, protože já nemám prostě cash sebou, jako eur, nemám eura. A oni, a počkejte. A já už jsem se klepala, že už budu muset někde uklízet kus dálnice za to. Nebo... A oni za chvilku přišli a řekli, máme pro vás taký návrh. A já opět, Ježíši Maria, platiť či fotiť? A já, OK, tak fotiť. A přišli a dali mi čepici, dali mi stopku, všichni kolem mě, fotili jsme se to. Tak se říká, OK, od té doby vždycky, když přijdou policajti, tak říkám, platiť či fotiť, já budu vždycky radši fotiť. Můžem tě ukludnit? U nás se upratuje len za zbúrané semafory. Jo? Ako to věš?